Ahoj. Mějte dobrý u toho tatulína. Co? Jde dobrý u toho tatulína. To se máme vidět. To se máme vidět. To se máme s tím tatínkem vidět. To se máme s tím tatulínkem. No. To je pohodinka, vidět. To je pohodinka, viď. To je pohodinka, viď. No? Co ty? No jo, tak mi udá ty válečka, viď. No to je on, co viď. To je on, co víš? To víš, jo. To víš, jo. To je pohodička, víš? No, čau? Je to čau, ne? Mi zamávej, no. Mi zamávej mi. Uvažkat na mě budeš? Uvažkat na mě budeš takhle, jo? Ty si dovoluješ u táty, viď? Ty si dovoluješ, viď? Ty si dovoluješ, viď, takhle? No jo, no to by je, jo.